Jistě znáte tu situaci, kdy už to dál nejde. A tak jsem se rozhodla k radikálnímu řešení. A protože neposlouchal, zlobil, tak jsem to vyřešila jednou provždy. Radikálně. Takhle dopadne každý, kdo se mě postaví. Posílej vám tam sami čajíčky. Tak jsem vám tentokrát poslala něco pro krimi zprávy. Jenomže teď nevím, co s tím. No tamhle jsem si nechystala nářadí. Takže to rozřežem, rozštípem a nastem to do mražáku. Postupně se to všechno zlikviduje. No, a to jsem vám pro krimi zprávy poslala já, Maruška Pněbracká.